Zdejme se svého dalšího videa. Tohle to bude taková rychlovka, nebo v úvozovkách rychlovka, co dělat a co nedělat, když si koupím novej vercajk. Na elektriku nebo na baterky. Mnoho z nezmíněných zásad rád jsem už v některých videích říkal, a než abych to opakoval v každém videu zase a zase, tak vám to řeknu prostě v tomhle videu jednou a pořádně. A potom už na tohleto video budu jenom odkazovat. A vy teda budete mít zároveň v jednom videu kompletně všechno, co udělat po koupi vercajku a trošku i před koupí. A v důsledku tohohle toho nám potom zbyde samozřejmě i víc místa v recenzích na třeba jiný důležitý věci, který bych jinak neřekl. V dnešním videu se dozvíte například, jak posílit kontakty ve vypejkajících se baterkách. Dále něco o mazivech a kdy a proč měnit vazelínu v převodovce, jaký jsou druhy vazelín a povíme si dále o třech druzích motorů v nářadí, jaký se používají a ukážeme si, jaký efekt má zajíždění uhlíků. Připravil jsem si pro vás totiž i test, kde jsem postavil proti sobě dva stejné stroje, ovšem jeden zajetej a druhý ne. A rozdíl ve výkonu se sakra že konal. První věc jsou kontakty baterií. Já osobně kontakty vždycky mažu, konkrétně silikonovou vazelínou, která má skvělý dielektrické vlastnosti a odolává vodě. Proč to vlastně dělat? Proč mazat kontakty? Těma výkonovýma kontaktama tečou proudy řádově desítky ampér a u nářadí, jako jsou třeba Performance Flexy nebo dvouakku řetězovky, tam klidně i 60 nebo 80 ampér. To jsou velký proudy. A při 80 ampérech se běžně sváří. Jo, takže asi tak. Asi si dovedete představit, jak moc jsou ty kontakty, ty malinký kontakty zatěžovaný. Díky vazelíně jsou chráněný před oxidací, protože ta vazelína zabrání přísunu kyslíku, takže nejenže nebudou oxidovat, když jen tak ležej, ale i když by tam nedej bože vznikne nějakou malou chvilku elektrický oblouk, nějaký zajiskření, tak ta vazelína to dost utlumí. Navíc dokáže trošku i odvíst teplo z onoho kontaktního místa. Ohledně oxidace jen tak na luftě to obvykle není tak hrozný, ale mám tu někde stroj od poctivý americký značky, jak by řekl nějaký youtuber, myslím si, že ta devaltka už asi bůh ví kde. Kdo ví, kde bude. Tata si ji možná půjčil. A ten vercajk od té pravý, poctivý americký značky, on má kontakty s nahatý mědí, která na vzduchu prostě sama od sebe oxiduje. Měď si prostě dělá na sebe mědinku, jo? A brát to každou chvíli šmirglem, to je docela blbý. Tak je asi nejlepší takovýhle kontakty prostě mazat. Dostáváme se k poslední věci a to jsou kontakty natolik poddimenzovaný, že jsou z tak tenkýho plíšku, že nemají dostatečný přítlak. Na tohleto trpějí Parkside Smart 8 Ah baterie, který pokud máte tu původní verzi bez toho konektu, toho spojení s tím nářadím, čili jenom s telefonem se to umí spojit, ale s nářadím už ne, tak ono to stejně dověk nefunguje, tak ty měli natolik poddimenzovaný kontakty, že se to škvařilo. Psalo mi několik lidí, že se jim to po fušce baterka prostě zdeformovala, že byla křivá a některým lidem se dokonce i přivařila ke stroji, normálně se to slepilo se strojem dohromady. Co potom s takovou flexou, když z ní nejde vyndat baterka? Ta baterka prostě přes svoji závadu, která je chyba designu ze strany Parksidu, tak sebou vzala do hrobu i stroj. Tohleto se dá vyřešit například dodatečným posílením přítlaku kontaktů. Už dávno jsem o tom mluvil ve videu s dvouakou pilou PKSA40, kde jsme zjišťovali, kolik toho nařeže a bohužel teda Husqvarna tehdy nenastartovala, takže se srovnání nekonalo, ale v tom videu to bylo. Avšak lidi, co je ta pila nezajímala, tak si to asi logicky nepustili a tak o tom nevěděli. Stručně řečeno, někdo ve skupině vymyslel dát mezi housing konektoru a samotný piny kontaktu gumové válečky. Respektive on tam používal odholený bužírky z vodičů. Nejlepší na to máte PVCčko, protože je tvrdý, jo, třeba silikon je na to moc měkký. Ale úplně nejlepší by bylo dát tam klasický gumový válečky, který se u některého nářadí vyskytují. Ale nevím, kde se na takhle napřesno, maximálně tak možná rozstříhat nějaký okroužek. Jo, každopádně, teďka máte tady v prostřihu normálně prostě bužírka z vodiče, kterou dáte mezi kontakty a housing a oni zajistí lepší přítlak. Jdeme na mazivo. Všechno, co se hejbe, musí být namazaný. Olejíček je malý zámečníček, což platí i tady o vazelíně, která proti oleje neuteče, kudy jen to jde. U starých strojů potom ještě platilo, že dokud z nich kape olej, tak poběžej. A jakmile přestane kapat,
tak se zavřou. Což platí i o bavorácích nebo o převodovkách favoritů. Že z nich kape, tak to je prostě v pohodě. Kdo maže, ten jede. A kdo nemaže, nebo maže nedostatečně, tak ten brzo dojede. Klasický spalovací motor například vydrží bez mazání sotva pár minut. Převodovky v autech, tak maximálně 200 km. Flexa, do toho taky kdo ví, jak nenaflexí, než umře bez mazání. A proto v nářadí, ať je to flexa, vatačka nebo kombikladivo, musíme mít správné množství správně zvolený vazelíny. Potom to nářadí bude mít příjemnější zvuk a mnohem delší výdrž. Přichystal jsem si to pro vás několik vzorků vazelína a předem upozorňuji, že nejsem žádný vazelínolog a ani expert přes lubrikanty, myslím ty průmyslový, ne pro ty živočišní použití. A teda můžu se tady vyskytnout nějaký nepřesnosti, protože přeci jenom o vazelínách na netu skoro nic nenajdete. Nic. Jo. Mám přečtený všechny články od Machinery Lubrication, četl jsem všechno možný, fakt o vazelínách skoro nikde nic použitelného není. A tak jsem se kdysi ujal testovat různé vazelíny na kovových a plastových servopřevodovkách. Protože jsem koupil hromadu servopřevodovek, kovových i plastových, napatlal jsem tam tu vazelínu, samozřejmě, že tu původní jsem předtím vymyl a pak jsem to prostě nechal běžet a měřil jsem, jak dlouhou dobu toho prostě je schopný běžet. Nejdýl vydrželi jet serva, co byly mazaný lítiovou vazelínou a vazelínou s molybdenem. Všechny ostatní doklepaly výrazně dřív a ty mazaný grafitem a měděnou pastou se zadřely skoro hned. Vazelína se skládá vlastně, jenom abychom si to tak nějak upřesnili, ze základového oleje, v uvozovkách olej z auta, v uvozovkách fakt jo, obvykle minerálního. Potom jsou tam zahušťovadla, kterýma se vlastně řídí ta viskozita, ta jakoby ne hustota, no ono se tomu říká lidově hustota, takže prostě lidově hustota se tím řídí, aby to prostě bylo hutný, aby to nebylo všude rozteklý. A případně do tohohle té vazelíny může ještě přijít nějaký aditivum, třeba disulfit molybdenu, kousky mědi, kousky grafitu a tak dále. Nejběžnější a nejobyčejnější vápenka. Je to klasická vazelína na panty od dveří nebo na pomaloběžný mechanismy. Vápenka obvykle není dostatečně výkonná na náročnější použití a tedy je to jenom takovej, řekněme, základ. Pak tu máme grafitku. Ta je opět spíš na pomalejší mechanismy, ale má jednu vlastnost, že se nabaluje a dokáže někdy vymezit provozní vůle například vylágrovaných mechanismů. Další je litiovka. Je to základový olej zahuštěný litiovým mýdlem a její přirozená barva je takhle okrová. Pro lakýry je to RAL 1024, což se dobře pamatuje, protože to je 12. Ovšem hodně podobný odstín mají i vápenky a tak se litiovky běžně barví na bílo. Někdy se setkáme i s červenou nebo modrou litiovkou, nejspíš to bude hlavně na efekt a odlišení od ostatních, ale pokud jeden výrobce bude valit třeba různý barvy, tak je klidně možný, že jima odlišuje různé varianty, aby to bylo hned poznat. Lítiová vazelína je vysokovýkonnostní mazivo. Obvykle mají specifikaci EP, Extreme Pressure, a kvalitnější mají i EP2. Lítiovky jsou skvělá volba pro mazání kontaktů kov na kov nebo kov na plast a nebojí se ani vysokorychlostních strojů a vysokých tlaků. Běžně se používají do ložisek a obvykle najdeme i v hlavičkách flex, ve skříni příklepu u kombikladiv nebo ve vrtačkách. Je to velice univerzální a velice výkonná vazelína. Pak máme vazelínu litiovou, která je navíc aditivovaná sulfidem molybdeničitým, neboli jednodušejc disulfidem molybdenu. Abych si nezničil jazyk, tak odteď to bude prostě molybdenka, jo? Nebo MOS2. Molybdenky přinášejí pro kontakty kov na kov jednu velkou záchranu. Dokážou totiž mazat i při ztrátě maziva. Ať je to únik maziva, nebo jeho odlítnutí pryč. Stačí, že tam jednou byla, stačí malý kousíček a prostě bude mazat. Používá se v mechanismech, kterých funkčnost je kritická a musí být vždycky zaručená. Hodně se používá v kosmonautice a běžný smrtelník se s ní setká například u auta v homokinetických kloubech, poloos. Homokineťáky jsou totiž strašně náchylné součástky a pokud vám praskne prachovka, tak by hodně rychle odešly. Díky molybdence vám ten homokinetický kloub vydrží i při poškozený prachovce, což znamená ztrátu maziva a kontaminaci vodou a prachem. Molybdenka maže až do poslední chvíle, ale pouze pokud je to kov na kov. Bohužel má teplotní omezení, konkrétně do 300 stupňů Celsia. Molybdenky jsou docela drahý maziva, kor tahle velká pixla, ale dají se naštěstí sehnat i v tubě v menším množství, a to v prodejnách s autodílama, kde řeknete, že chcete vazelínu na poloosy a oni vám dají molybdenku. Další je silikonovka. Opět velmi drahá vazelína a trochu méně rozšířená. Silikonovka skvěle odolává vodě a má výborný dielektrický, čili elektroizolační vlastnosti. Navíc nemá základ z minerálního oleje a teda sama o sobě nejenže nepoškozuje gumu, myslím tím pryžový díly, ale může jim i trochu prospívat, a to díky obsahu siliky.
Mimochodem silika je ta věc, co dělá březovou kůru vhodnou na podpal. Poslední velká výhoda silikonovek je ta, že na ní neumřete, což, co jsem tak koukal, tak ta silikonovka je asi jediný stabilní mazivo, který může přijít do náhodilého kontaktu s potravinama. A ano, máme i jiný food safe maziva, ale pokud jsou na rostlinný bázi, tak nebudou doby jak stabilní. Hodně rychle zdegradujou a začnou smrdět a stane se z nich plastická hrudka. Ze silikonovky ne. Silikonovka bude pořád furt stejná. Pak tu máme měděnku a keramiku. Keramika je hrozně drahá. Měděnka a keramika se používají pro mazání v horkých částí automotivu. Mažou se s nima závity na výfukovém potrubí, mažou se s nima třecí kontaktní plochy u třmenů, nebo se s nima třeba maže místo kontaktu rávku s nábojem. Díky tomu to nebude hnít a teda za prvý to nebude vohnutý vorez a za druhý potom nebudete muset aludisky sundávat palice, jako jsem to musel tehdy sundávat já u oktávky. Trochu kontroverzní je mazání závitů šroubů kol. Automobilky obvykle odávají suchý utahovací moment, ale závit na sucho je z principu špatně. Já osobně udržuju závity hlavně čistý, fakt v první řadě čistý, žádnej binčus. A v druhý řadě udržuju je lehoulince mázlí. Díky tomu nebudou hnít a taky se nebudou tolik odírat při šroubování. Co mažu závity, tak jsem nezažil, že by mi šroub při povolování vrzal. Šrouby utahuju do kříže nebo do pentagramu a to postupně a nakonec na moment momentovým klíčem, který mám nastavený na přibližně o 10 Nm vyšší moment než je předepsaný a nikdy jsem neměl problém. Ono mazání má vliv hlavně na dynamický tření, to je, když už je dávno povolený a v pohybu. Statický tření, to až tak moc, kdo ví, jak neovlivňuje, takže šroub by se sám od sebe neměl povolit. Měděnka a keramika jsou však maziva na statické věci, nebo části, co se hejbou jenom málo horlivě. Nikdy nesmí přijít do nějakých úhlových brusek, do nějakého nářadí, nikdy nesmí přijít do žádné převodovky. A poslední, to jsou olejíčky s aditivem PTFE. Polytetrafluoretylenu. Obchodní název Teflon, to známe z pánvičky. Teflon má extrémně nízký tření a díky tomu se hodí pro rychlejší tření například větších ploch, které jsou mazivem stále smáčený. Dá se ale i použít například jako občasný přímaz pro malý bezolejový kompresůrky, který mají teflonové kroužky. Takže, jaký mazivo do vrtačky a do kombi kladiva a do flexy a tak dále? Lítiovkou specifikace EP se nikdy nedá nic zkazit. Kvalitnější lítiovky mají EP2 a pokud chceme jo skvělý mazání za každých podmínek, tak molybdenka to jistí. Samozřejmě, že základ je taky EP2-kovej. Tahle molybdenka je de facto to samý co tohle, jenom v tom je prostě nasypaný a rozmíchaný ten molybden. To je všechno. Prováděl jsem výměnu maziva ve svých strojích. Ano, u některých. Například zelená vrtačka PBS. Horlivě jsem s ní tehdy vrousil rez v uzavřeném prostoru a hoši, ta byla zevnitř tak zašpiněná. Ona totiž brousila rez ze 7 m² zrezlých plechů. Jenom jsem v podstatě měnil baterky a respirátory, to bylo všechno. Když jsem ji potom rozdělal, tak mazivo v převodovce bylo rzí trochu kontaminovaný. Tak než aby se ta převodovka na tohoto kontaminaci vymlela, tak jsem udělal rozborku, každý krok jsem si fotil a ozubený kolečka jsem dával přehledně vlastně za sebe takhle na papír. Pak jsem to všechno očistil a během skládání jsem jenom přidával litiovou vazelínu. Tahle vrtačka brousí rez do dneška. Performance vrtačka. PBSP. Tam jsem měnil mazivo preventivně. Asi na měsíc jsem si ji vzal do práce, aby se zajela převodovka a během zajíždění převodovky, jako ono se to nemusí moc řešit. Jo, tohleto vy třeba ani řešit nepotřebujete. Ale prostě do té vazelíny se dostane trošku toho kovového prachu, jak se ty ozubený kolečka lehce vomelou, než si prostě sednou. A ten prach může potenciálně působit jako nechtěný abrazivní kontaminant. Případně se někde může začít třeba ukládat. A tak jsem to prostě vyčistil a dal jsem tam molybdenku. Nemusel bych to dělat, ale pro ten klid v té duši a dobrý svědomí jsem to udělal. A navíc se tím i zlepšilo řazení, oni totiž performancky mají aktuaci toho řazení jenom ze zhora, běžně to je od dvou boků, takže vlastně než se ta převodovka zajede, tak vám občas nemusí jít zařadit jiný kvalt, protože ty kolečka si nesedly. S molybdenkou se to mnohem zlepšilo a samozřejmě, že teď asi po 2 letech nebo kolika i moje pracovní vrtačka, která má hodně naběháno, tak ta převodovka řadí nádherně bez jediného zádrhelu i vlastně s originálním mazivem. Performance Flexa. Tam byla výměna bohužel nutná. Nevím proč, ale prostě Parkside Flexy trpějí na špatný mazání. Některý lidi nemají ve Flexe vůbec nic. Prostě psal mi fanoušek relativně nedávno, že si pořídil novou performancku, tenhle ten typ přesně. Jo, mám 2 Performance Flexy. Jo, pořídil se tenhle ten nový typ s regulací otáček,
a ptal se, jestli má řešit mazivo. Říkám, hele, podívej se dovnitř a uvidíš, jo. Pokud toho tam bude dost, tak se jenom podívej, jestli je to správně hustý a pak to nech bejt. On to otevřel, skříň byla úplně suchá. Tady v té hlavičce on neměl vůbec nic. Tam bylo prostě suchý úhlový soukolí, úplně na sucho. Dvě prostě kovový ozubený kola, co jeli proti sobě na sucho. Při 10 000 otáčkách tady na ty hřídeli a bůh ví kolika tisících otáčkách tady na ty hřídeli, respektive na pastorku, jo. A jelo to všechno na sucho. Hrůza! Jo, samozřejmě, že on tam teda potom to mazivo napatl a pak už byl v pohodě, jo. Ale třeba pokud už tam ten Parkside to mazivo dá, tak znamená případ tyhle C3, co mám, tak bacha, prosím vás, byly dvě verze C3, jo. Tohle je C3 před faceliftem, ta je v pohodě, ale C3 po faceliftu, to byly takový tě s tím plastovým krytem a těm odcházely hodně mosfety. Tak u mý C3 bylo za prvý nedostatečné množství a za druhý nevhodný vazelíny. Měl jsem tam malou hrudku, nejspíš nějaký vápenky, páč mi to připomínalo spíš máslo, jak to bylo tuhý. Normálně do toho prostě nešlo ani nic pořádně zašťouchnout. Netřeba říkat, že ten bobek, ty tvrdý vazelíny, nijak nic nemazal, vůbec nic. A když jsem ho manuálně napatlal na ty zuby, tak to prostě se soukolí odlítalo vlivem odstředivý síly a kola byly zase suchý. To bylo vše. Vydoubal jsem teda tu hrůzu a napatlal jsem tam molybdenku. A její množství jsem tam dal na horní hranici správného množství. Takhle jsem docílil toho, že ta hlavička flexy se za prvý tolik nezahřívala a taky ta flexa byla o dost tiší. Předtím byla mnohem hlučnější. No a hlavně, ta flexa teď aspoň vydrží flexit díl než pár desítek hodin, kdyby jela na sucho. Pozor, jenom na jednu věc. Existuje příliš málo, ale i příliš hodně vazelíny. Kdybych jí tam dal příliš hodně, tak bude bránit těm kolečkám v pohybu. A ty kolečka jí budou vlastně míchat jí jako těsto. A výsledkem bude to, že ten motor té flexy bude konat práci, zejména na to míchání a zahřívání maziva. A řezání to bude až na nějaký druhý koleji, jo. Takže bacha, existuje i příliš mnoho vazelíny a to škodí. Třeba u vrtaček to někdy může stát, když dáte hodně vazelíny, tak se vám potom nebude pouštět spojka. To znamená, tohoto se nestane. Tohoto se nestane. Tohoto se vám nestane. Jo? Takže bacha, třeba k té spojce nesmí přijít skoro žádný mazivo. A u některých vrtaček příliš maziva i potom zhoršovalo řazení, že to prostě nechtělo do toho kvaltu. Pokud se vám tohoto stane, tak prostě znova rozborka, trošku toho vyšťourat ven a pak už to bude asi v pohodě. Nářadí na 230 V obvykle používá univerzální motory. Tyhle motory mají klasický uhlíky a komutátor. A univerzální se jim říká proto, že můžou běžet jak na střídavý, tak i na stejnosměrný. A druhá jejich výhoda je, že jsou laciný. No a pak už jenom samý nevýhody. Zejména ty motory jsou velký, takže mají špatný poměr velikosti a hmotnosti ku výkonu. A teda zaberou hodně místa a jsou těžký. Za druhý, ty motory mají velkou rotující hmotnost, prostě jak jsou těžký. Ta rotující hmotnost je tak velká, že ty motory strašně neochotně reagují na změny otáček, nebo žádaných otáček, takhle, jo. Skuteční otáčky velice ledabile a neochotně reagují na změnu třeba plynu u vrtačky, regulátoru výkonu u vrtačky, jo. Prostě je to jako, když se snažíte dostat velký dieselový generátor do otáček. Prostě mu zvednete na vstřikovači množství nafty a teď do těch otáček, to je takový lenivý a neochotný a pomalinku se to roztáčí. A když uberu plyn, tak se to zase dotáčí celou věčnost a otáčky klesají strašně dlouho. Je to celá věčnost, jo, a takhle přibližně se chovají tyhle ty univerzální motory, protože mají taky velkou rotující hmotnost, mají velký momentum. Další nevýhoda je mizerný kroutící moment. Jakmile ten motor běží na nižší otáčky, běžně třeba to je problém u vrtaček, u flex většinou nebejvá regulace u těch síťových, a pokud jo, tak to je docela nebezpečný pro ten motor. A bavíme se právě o těch síťových flexách, jo. Ale třeba u vrtaček, to znamená těch na 230 V, tam to je docela běžný, že ten motor prostě běží na nižší otáčky, protože my prostě máme nižší otáčky. A ať už vlivem té regulace těch otáček nebo případně vysoký zátěže toho motoru, tak ten motor strašně ztrácí sílu s malejma otáčkama. Hodně rychle ten motor prostě přichází o svůj kroutící moment. Ve výsledku, když ten motor běží třeba na třetinový otáčky, tak ho potom zastaví úplně cokoliv. A poslední je účinnost. Univerzální motory jsou tak šeredně neefektivní, že dokážou protopit až polovinu dodávaného elektrického příkonu. A tedy nejenže ty motory hrozně žerou, ale i hrozně topějí.
Pak tu máme stejnosměrný komutátorový motory. Ty jsou navenek hodně podobný univerzálním motorům, akorát mají trošku lepší účinnost. Proto pějí tak maximálně třetinu, no přibližně. Jak univerzály, tak stejnosměrný motory mají společný to, že mají kartáče. Běžně jsou z grafitu, kterým se říká uhlíky. Některý ultralaciný komutátoráky mají kartáče z napruženého měděného plíšku. Ale spak je těm uhlíkům. Tyhle uhlíky se totiž dotýkají, respektive kloužou po povrchu komutátoru. Na to jsem se tady potom připravil takovej přípravek, který vám ukážu, a zase ten komutátor se otáčí, protože je součástí rotoru a ty uhlíky po něm kloužou. U těchto motorů totiž potřebujeme přivádět napětí na takový vynutí rotoru v závislosti na poloze toho rotoru. A nejjednodušší je prostě to přivádět takhle uhlíkama, který vedou napájecí proud do rotujícího komutátoru. Těma uhlíkama u síťového nářadí na 230 V, tam protéká maximálně tak do 10 A, ale běžně to je kolem 2-3 A, víc ne, což je fakt malej proud. A ten obvykle nebude nic převratného způsobovat. Sranda ale přichází u stejnosměrných komutátoráků, který jsou v akunářadí. A tadyhle nám uhlíkama tečou desítky ampér, klidně 30 nebo 40. To je sakra velký proud. A bohužel motory, které se běžně vyrábějí jako typizovaný, čili motory například RS550 nebo 775, tak tyhle ty motory strašně často mívají poddimenzované uhlíky a tak dost často vznikají problémy a člověk potom musí při používání toho nářadí myslet na to, že prostě koupil vrtačku za 1500 nebo flexu za 1000 a tak se k ní prostě musí nějak chovat. Zapomněli jsme ale ještě na jeden druh motoru, takže než to zakecáme dnešním žhavým tématem, zažděním uhlíku, povíme si ještě o motorech brushless, bezuhlíkových. BLDC, bezkartáčový motory. Brushlessy jsou malý, lehký a neskutečně výkonný, zejména díky tomu, že mají neustále stejný kroutící moment. Ať mají jakýkoliv otáčky, ať od stojícího motoru až do nominálních otáček, ten motor má pořád stejný kroutící moment, pořád stejnou sílu, neustále. Dále jsou velmi efektivní a netrpějí na problémy s uhlíkama, protože žádný nemají, protože jsou prostě bezuhlíkový. Jenomže brushless motory jsou taky dost složitý. Je to vlastně něco jako třífázový synchronní motor a ten, jak víme, se musí napájet frekvenčním měničem. Zde u těch brushless strojů se používá trošku jednodušší brácha frekvenčáku, kterýmu se říká ESC, Electronic Speed Controller. V základu funguje stejně jako frekvenčák, ale jinak je mnohem jednodušší než klasický velký frekvenčák, co máte někde v rozvaděči. Brushlessy dělíme v základu na dva druhy, senzorový a bezsenzorový. Ty senzorový mají vlastně kolem dokola motoru halovy senzory, který úplně přesně snímají pozici rotoru a tak to ESC, ten malý frekvenčáček, ví naprosto přesně, do jakého vynutí motoru má poslat zrovna energii. Motory s halovkama však trpí jedním problémem. Halovkama. Je to prostě o jednu věc navíc, která se může rozbít. A vzhledem k obecně obrovské spolehlivosti brushlessů a jejich ESC, které jsou mnohem spolehlivější než komutátoráky, tak halovky bývají relativně častá závada, protože prostě jsou ten nejslabší článek. Jo, ale pořád se to bavíme o hodně malém množství závad. Potom jsou brushlessy, které nemají senzory, takzvaný sensorless brushlessy. To se toho už hodně odendává, co z těch motorů nemají ani senzor, ani kartáče. A ty vyžadují speciální druh ESC, který umí odhadnout pozici rotoru v závislosti na zpětně indukovaném napětí z vynutí motoru zpátky do ESC. Má to výhodu v tom, že tady se toho vlastně má méně co rozbít, ale zase to bývají problémy s mírně nižším výkonem, s vyšší hlučností a hlavně tyhle sensorless brushlessy nemůžou operovat na malých otáčkách jako ty senzorový. Takovýhle otáčky, tohle to je na dvojku. Takovýhle otáčky vám bezsenzorový brushless neudělá. To je tak neotáčení prasné? Ne. Tohle to je otáčení prasátka. To má tak jednu otáčku za 5 sekund, jako. Možná víc. Tohle to vám neudělá bezsenzorový brushless. Tohle to udělá pouze s halovkama. Jdeme na problémy s uhlíkama. Jak jistě víte, u nářadí s komutátorem a uhlíkama dělají problémy velký proudy, kdy vlastně motor odebírá velký proudy při velký zátěži. Jakmile na stroj tlačíme nebo ho nějak jinak zatěžujeme, uhlíkama tečou velký proudy. Uhlíky se snaží přenést ten proud do neustále rotujícího komutátoru. Tohle ten spray, nějaká základovka akrylová je komutátor a tady ten kus nabarveného dřeva je náš uhlík. Když si koupíte nový motor nebo nový náhradní uhlíky do motoru, obvykle bývají takhle hranatý, prostě z výroby takhle vypadly. Představme si hranatý uhlík a komutátor. Jakmile zařídíme přítlak uhlíku na ten komutátor, tak se začnou dotýkat, ovšem na jaký ploše?
Vidíte to? Dotýkaj se asi na jedný velice tenký čáře. A v reálu tahle ta čára může být dlouhá jenom pár milimetrů, protože ty uhlíky nejsou velký jako moje pěst. Samozřejmě, jo. A tudyma chceme tlačit desítky ampér. Bláznovství. Co se teda ve výsledku stane? Čím menší kontakt, tím horší přechodový odpor v těchto těch místech. A ten přechodový odpor se projevuje úměrně protékajícímu proudu. Bude tady vznikat teplo, budou tu vznikat velký záblesky a bude to hodně jisker. Máme tu dva potenciální průběhy problémů. Pokud máme měkký uhlíky, což mývají takový ty čínský běžný motory 550, 775 a podobný, který má třeba Parkside nebo Bosch, třeba používají, tak se stává, že ty uhlíky často se nabalej kolem dokola toho komutátoru. Ten jejich materiál se doslova opíše kolem dokola. Jo, ale oni se hlavně nabalejí mezi jednotlivý plošky, protože ten komutátor má na sobě plošky, které jsou od sebe izolovaný a musí být od sebe izolovaný. Jenomže on se nabalí do toho prostoru mezi ně a tím je zkratuje. Motor potom ve výsledku nejde do otáček, prostě je jako kdyby byl neustále zatěžovaný. Strašně smrdí, strašně jiskří a jde z něj ohromnej hic. Většinou to potom skončí tím, že se doslova upálej držáky uhlíků, případně se to celý zapeče a bude to jedna velká struska. Druhá možnost jsou příliš tvrdý uhlíky. V tomhle případě většinou dojde k tomu, že se ten komutátor tím jiskřením prostě vošlehá, oblejská a bude vypadat jako povrch měsíce, samý malý kráter. Tyhle vošlehaný komutátory jsou potom jako struhadlo a sežerou ty uhlíky raz dva, protože je prostě ostrouhají, vohoblujou a z toho uhlíku brzo nic nezbyde. Pokud na komutátor moc dobře nevidíme, třeba kvůli konstrukčnímu řešení stroje, tak někdy postačí sledovat jiskry. Zdravý motor bude bez zátěže a na plný otáčky jiskřit jenom minimálně, anebo to ani nemusí být vidět. Při zátěži potom, což ta zátěž se vlastně považuje i třeba za rychlejší rozběh, tak v tuhle chvíli bychom měli vidět bílý až modrý jiskření, ale měla by to být hromada malinkých jisker. Jo, tohle to je správně. A pokud motor jiskří výrazně i bez zátěže, nebo pokud lítají jiskry z motoru ven, a nebo pokud jsou ty jiskry oranžový, znamená to průšvih. Vidíme, že ani nejiskří. Zkusíme teďka malinko zatížit. Au, jsem se spálil, stříčidlo, jau. Ale viděli jste ty malý jiskry. Jo, a teď, co je třeba špatně, tak rychlo brzda, která vlastně komutátory motorům hrozně vadí. To velký zablesknutí při té rychlo brzdě těm motorům hrozně vadí. A pokud by vám ten motor za provozu jiskřil takhle moc, tak to znamená, že je off. Co se týče těch problémů, tak jak zalepený komutátor, tak vošlehaný obecně platí, že pokud je to zatím jenom slabě, je to jenom slabý problém v začátku, tak se to dá vyřešit procedurou zajetí motoru, která je velice jednoduchá, o tý si povíme, o tý bude následující kapitola. A pokud už je to těžší případ, tak v případě zalepeného komutátoru to musíme mechanicky vyčistit a ten ošlehaný komutátor případně musíme obrousit. Motory se běžně rozdělávají tak, řekněme, že tohle je motor, tady má ozubený kolečko. Tady vzadu má takový čelo a zrovna u těch čínských, co jsou v Parksidech, v Bošácích, v těch levnějších Devaltech a tak dále, tak tamto čelo zad ním vlastně má i součást svoji ložisko, má v sobě i držáky uhlíků a i ty vlastní uhlíky. Tak tam vlastně stačí takhle vyklepnout takový jakoby zamáčklý pacičky dovnitř, co jsou tady ho držej, tak je takhle vyklepnete za pomocí plochého šrouváku a chladívka, pak to čelo takhle vyndáte a pokud máte přístup k tomu komutátoru a můžete si ho případně vyčistit. Jo, a potom tam dáte třeba nový čelo z AliExpressu za 120 korun. To je velká výhoda tady těch čínských motorů, oni to jsou sice takový jako motory do věk, ne moc kvalitní, ale dají se na ně sehnat úplně v pohodě náhradní uhlíky za pár kaček. Tyhle ty problémy, to znamená vošlehaný komutátor nebo zalepený, se můžou vyskytnout jenom za splnění aspoň jedný ze dvou podmínek a pokud splníme obě dvě, tak se to stane 100%. Buď to nemáme zajetý uhlíky a stroj jsme zatěžovali, jako kdyby uhlíky zajetý už dávno byly, to znamená normálně, a nebo jsme stroj používali neoptimálně, to jest na nízký otáčky a pod velkou zátěží, což motory s uhlíkama strašně nenávidějí. My teda potřebujeme, aby se uhlíky dotýkaly mnohem větší plochy komutátoru, nejenom jedné liny, a díky tomu, aby přenesli proud po větší styční ploše, která to zvládne levou zadní a bez poškození. Jak to udělat?
musíme uhlíky zajet. Zajedení se obvykle dělá tak, že motor běží na plný otáčky, a to bez zatížení, a takhle běží x hodin v kuse. Uhlíky se během toho obrušují do tvaru komutátoru a postupně se zvětšuje jejich kontaktní plocha s komutátorem. Zajedění motoru je naprosto běžná procedura a velmi dobře si ji pamatují zejména asi RC modeláři, pokud to sledujete, který dělali s letadýlkama na dálkový ovládání. Modeláři zajížděli motory dokonce v destilované vodě, která ty motory dobře chladila a spolehlivě odváděla ten prach z těch uhlíků, aby se tam pak nikde třeba nemohl nabalovat. Dělá se to ale i ve velkým, například v Náchodě, tadyhle pár kiláků odsaď, jsou například dvě firmy na elektromotory a o jedný vím, že ty motory některý typy do dneška opravdu pořádně zajíždějí. Fakt je, zajíždějí, mají tam zajíždírnu motoru, je to přímo taková místnost a tam ty motory fakt zajíždějí. A druhá firma, tak o tý vím, že zajížděla, ale nevím, jestli ještě furt zajíždí, tak která vyráběla pro Karcher, jestli někdo víte. Protože to zajíždění samozřejmě zákazník musí být schopný zaplatit. Některý výrobci jsou natolik chytrý, že ty uhlíky vybrušujou do rádiusu pro ten komutátor už při jejich výrobě. A tak už po složení toho motoru je ten motor hned připravený na plný zápřah. Osobně si myslím, že to musí být snad i levnější, než to prostě někde zajíždět, bůh ví jak dlouho, desítky motorů na prázdno. Jo? Vybrušování, to je krásná věc. Krásně to dolehne a hned po koupi nářadí můžu jet bomby. Že jo? Nebo ne? Poslední dobou si u komutátorových strojů, zejména značky Parkside, všímám, že motory Parkside Speedmaster mají sice taky vybroušený uhlíky do rádiusu. Jenže ty uhlíky jsou vložený do držáků otočený o 90 stupňů. Podívejte se, takhle to vypadá. Pamatujete si na tu styčnou plochu, jako měl hranatý uhlík, takovou tu dlouhou čáru? Tady je ta styčná plocha ještě mnohem, mnohem menší. Je to mnohem horší než hranatý uhlík. Tohle je vážený a milý sabotáž. Tohle je opatření, aby funglový motor se hned spálil. Jakmile mu dám malou zátěž, tak se spálí. Tohle je to nejhorší, co může být. A právě kvůli tomuhle začaly být komutátorový Parkside asi 2 roky zpátky šíleně poruchový. Kamarád si na moje doporučení koupil zelenou vrtačku, hned ji spálil. Já jsem se divil, jak to udělal. Pak jsem se na to podíval a zjistil jsem, že uhlíky má takhle. A jako správce skupiny Lidl Parkside Powerfix, mimochodem správcem skupiny i třeba Ampérák, pokud znáte tím toho zdravím, tak až do posud, až do té doby přibližně před 2 rokama, pokud někdo si stěžoval, že má spálený motor, nebo se mu to projevovalo, třeba tam dal video a hele, co s tím, jak měl tam spálený motor, tak v 90% případů to bylo tím, že ten dotyčnej byl prostě kokos. Kokos, ne, jo, ne, koko, nějaký jiný písmeno, proto to ti říkat nemůžu tady na YouTube, jinak bych dostal vynadáno od pana velkomožného, tak v 90% případů to bylo způsobený fakt tou obsluhou, teda buď to nevěděla, že se k tomu má chovat jinak, pokud to není zajetý, anebo to prostě byl nějaký jantar, nějaký dělitr, který tomu prostě hnedka po koupení dal bídu a pak se díval, že ono se mi to rozbilo, jo. A teprve v 10% případů byly skutečně závady motoru. Jenže 2 roky zpátky začaly Parkside mít tohleto. A od té doby za prvý si lidi stěžovali na tohleto mnohem, mnohem víc. A za druhý tohleto bylo skutečně chyba výroby. Tohleto je sabotáž. Ta fabrika prostě valí zmetky. Tyhle ty zmetci nejde, tohleto nejde nijak ospravedlnit. Tohleto je prostě naschvál. Tohleto je sabotáž těch strojů. Jdeme na řešení mnoha problémů. Zajíždění. Zajíždění motoru vyřeší problém s uhlíkama, co nedoléhají na komutátor a taky vyřeší lehký případy problému, jaký jsme si už řekli, to znamená vošlehaný nebo zalepený komutátor. U akunářadí stačí vybít pár baterek chodem na prázdno na plný knedlík. Já jsem třeba v akurázáku, který mám tady, vybil 1 baterku na pravý chod a 1 baterku na levý chod. S každou další baterkou by se uhlíky obrušovaly víc a víc do toho tvaru komutátoru. Nevím, kolik baterek to vyžaduje, aby se to obrousilo úplně, ale zrovna u rázáku to až tak moc nehoří, protože rázák ze svého principu se nemůže u toho ten motor zastavit, protože ten rázový mechanismus se postará o to, že ten motor má pořád, řekněme, optimální zátěž. Ale třeba u vrtačky nebo u flexy, tam to je jen a pouze na obsluze toho stroje, jakou tomu motoru dá zátěž. Takže tam už to zajíždění je trošku víc kritický. Jdeme na test. Výkonový zisk.
Tuhle zelenou Flexum určitě znáte. Figurovala v pár videích a zejména ve videu, kde jsem opravoval všechny chyby Krimbíka, který tehdy nasekal ve svém videu. A z toho videa aj víte, že moje Flexa je dobře zajetá. Dokonce mu někdo potom i do komentů psal, že moje Flexa má teda mnohem hladší chod než jeho a zní teda stokrát líp. A ano, je to pravda. Mám tady totiž ještě jednu, tu samou Flexu, akorát nezajetou. Poslechněme si zajetou Flexu. A nezajetou. Znova zajetou. A znova nezajetou. Věc se má tak, že tohle je tátova Akuflexa, která má naběhaný možná dvě baterky a teda uhlíky jsou sice lehce sednutý, ale kdo ví, jak moc to není. Moje Flexa, tu jsem zajížděl na prázdno a zpočátku jsem s ní řezal jenom opravdu hodně opatrně, takže by měla být cajk. Bohužel ne úplně cajk, protože jsem s ní kdysi leštil lino, protože to fakt jinak nešlo. A to je přesně případ, kam komutátorový motor prostě nepatří, protože malý otáčky, velká zatěž mu to nesnáší. Ale ta Flexa to tak přežila, chudák. Tak jsem jí potom dal znova na zajetí, pak teda přestala smrdět a zase jede dál. Komutátor byl teda hodně zalepený, musím říct potom leštění toho lina. Obě Flexy do testu dostanou baterku Smart 8 Ah, která má obrovský výkonový rezervy a taky Kotouč 3M, něco mi spadlo, 3M Cubitron 2. Teda baterkou i kotouč takový, že mají obrovský výkonový rezervy a jediný omezení tady bude stroj. A opět opakuju, protože to v naší skupině zase nedávno objevilo do jakýkoliv Akuflexy. 2 Ah nepatřej a nepatřej a nepatřej. Do Flexy 2 Ah ne. Takhle. Fuj. Do Flexy minimálně 4 Ah. Furt to lidi, prostě furt to lidi dělají a furt to je prostě každou chvíli někdo já jsem si koupil Flexy, nebude se to hnedka zastaví, to jsou ty stroje na baterky, to je dneska všechno naprat. Jo a potom vidíte, že on v té Flexe má 2 Ah a až brblá, že ono by to nechce zlezat. No budeť by jo, když ta baterka je určená, tak možná pro reflektor nebo pro nějaký drobný vrtání, jo. 2 Ah do Flexy ne a ne a ne. Vůbec. Nikdy v životě nedávejte do Flexy 2 Ah. Nikdy. Svojí zajetou Flexou jsem udělal celkem 17 řezů, který mi trvaly minutu a 38 vteřin a 18 setin. Nezajetou Flexu jsem šetřil, protože tady byla zatěžována na maximum, a což by její stav zhoršilo. A tedy 8 řezů s nimi zabralo celkem minutu 11 sekund. Nemusíte si takhle tahat kalkulačky, spočítal jsem to ještě před napsáním skriptu pro tohleto video. Zatímco zajetá Flexa měla průměrnou dobu na jeden řez 5,8 sekund, tak nezajetá měla 8,9 sekund. To znamená, že nezajetý Flexe trval průměrný řez o 54% díl než zajetý Flexe. Zjistil jsem i čas nejrychlejšího řezu, který byl 4,34 sekund pro zajetou a 7,54 sekund pro nezajetou. Nejrychlejší řez, tedy ten v optimální zátěži, má teda nezajetá Flexa o 74% pomalejší než zajetá Flexa. Používáním nezajetý Flexy si teda nejenže prodloužíte čas potřebný k vykonání práce asi na 150 až 175%, ale ještě ke všemu ten stroj odrovnáte, protože se mu zapatlá komutátor. Nebo se oblejská. Jo, v tomto případě se teda zapatlá. Kdežto používání zajetýho vercajku vám dá optimální výkon a delší výdrž motoru. Tenhle ten nárůst výkonu je podobný například i u rázových utahováků, u kterých hodně lidí pozorovalo, že jak ho používali, tak ten rázák časem povolil víc a víc.
Jo, je to tím, že ten motor se vlastně za provozu zajížděl. Ono zrovna u těch rázáků není až tak moc nutný ty motory zajíždět, protože ten rázový mechanismus neumožní motor zatížit nad jeho optimální limity. Takže zrovna u rázáků je to zajíždění čistě a jenom o jejich výkonu, o výkonu toho stroje. Ale co se týče vrtaček a flex, tak tam tu zátěž tvoří člověk. Tam tu zátěž tvoří obsluha. A obsluha prostě nemusí vždycky zatěžovat ten motor optimálně. Proto u nich je kritičtější ten motor zajet. U rázáku jenom získáme výkon. U těchto strojů získáme výkon i výdrž. Závěr nebudeme nějak protahovat a jen si to shrneme. Pokud si koupíte nový stroj, vždycky zkontrolujte mazivo v převodech, pokud jste toho schopný bez ztráty záruky. Pokud máte menší rozpočet, je lepší si koupit kvalitnější stroj s komutátorovým motorem, než úplně nejlevnější stroj s brushlessem. Avšak musíme myslet na to, že ty komutátoráky mají nějaké svoje omezení. Například to, že komutátoráky se moc nehodějí na utahování šroubů třeba ve vrtačce. A pro maximalizaci výkonu a životnosti svého komutátoráku doporučuji vřele ten komutátorák zajet. Doufám, že teďka už víte, co je potřeba si ošéfit, když si koupíte nový stroj a chcete, aby měl co nejvyšší výkon a sloužil co nejdíl. Jako třeba tady ta Flexa, která už by byla přes 200 baterek a pořád jede dál krásně a hladce, jak jste viděli. To je pro dnešek vše, uvidíme se u nějakého dalšího videa a zatím naschledanou.